rozuměli, tak Ivo, Dorál, Mambo, vy pustili jste tanči. Já jsem si všiml, že ve dveří se objevil mistr Kominický. To nekecám, skutečně, on tady se objevil, když jsme šli ke starostovi, já mám tady od něho sazu, pro štěstí, vypadal naprosto střízlivý, což teď potvrdil, akorát nahleděte tam, musí tam být Kominík. Někde u Šenku. Dověděl jsem. Je tam. Je? Tak si jsem s ním. Ano, dověděl jsem na sál. Sakra, Kominíka jsme tu ještě na hodině neměli, už tady byla nějaká opíca, ale... No, štětku mu opatříme nějakou, tady se jich najde někde dědině, co se sedeš. Se najde ještě tady zkrátka paráku. No, kde je? Až dojde, začneme. Potřebujeme pro něho nějakou statnou tanečnicu. Řádně vybavenou, ano, tam je jedna už nachystaná. Kominíka, jsem s ním. Pavle, prosím, nahlédni tam. Pane senátore, skočte tam, prosím vás. Ať se to nezdržuje. Co? Není? Skovává sám, to je pas dřivec. No vy ho sem dostanete, já věřím, že ho sem dostanete. Ženské to zvládnou. My zatím jeden, čeká vás. Ama! A jde smrtelné melodie. Už jde? Nejde, utekl.